Vážení televizní diváci, vítám vás u sledování dalších jarních Kobeřických minut. Ve čtvrtek 19. dubna se uskutečnila výroční schůze Slezského svazu invalidů, na které proběhla volba nového výboru. Slezský svaz invalidů sdružuje 83 členů s různým zdravotním i tělesným postižením. Její činnost je zaměřena na oblast sociální, poradenskou a také humanitární. Na výroční členské schůzi proběhla prezentace svazu za uplynulých 5 let prvního volebního období. Následovala volba nového výboru a revizní komise, která schvaluje plán práce a činnosti na letošní rok. Slezský svaz invalidů děkuje všem svým členům za jejich pomoc při pořádání sbírek, výstav a jiných akcí. Velké poděkování patří také obecnímu úřadu za vstřícnost a finanční podporu. Jednou z hlavních aktivit svazu je pravidelné pořádání charitativních sbírek. Dle vyjádření diakonie Broumov jsou Kobeřice na prvním místě v republice s počtem darovaných věcí pro potřebné občany. V minulosti svaz invalidů navázal také spolupráci s azylovým domem pro matku a děti v Opavě. Návštěvy mateřské školy se staly již pravidelnou a velmi oblíbenou činností členů klubu, který i nadále zůstává otevřený také všem novým zájemcům. Vítám vás na dnešní výroční členské schůzi a pro její zpestření tady nám děti z Bosanovy předvedou s paní učitelkama svůj program krátký kulturní. Když se bůček zelená, jako další máme plán práce Slezského svazu na rok 2018. V měsíci červnu měření tlaku krve a hladiny cukru v krvi v klubovně jako vždycky od 9 do 12 hodin. Červenec, srpen, zájezd. Prosím vás, dejte nám nějaké tipy na zájezd, kam byste chtěli jet nebo na co. A podle toho potom vybereme. 8.9. je den obce. Jelikož nemůžeme dělat výstavu v obřadní síni, protože nás předešla paní Domonkosová, tak ji uděláme v klubovně a budou to retro hračky. Prosím vás, kdo máte nějaké staré hračky nebo něco, jsme každou středu v klubovně, kdybyste něco měli, najděte to někde po těch vašich půdách a půjčte nám to na tuto výstavu, aby děti věděli, s kým si hrali jejich rodiče a prarodiče. V měsíci říjnu přednáška na aktuální téma podle toho, jak se nám podaří lektora zajistit. Dále bychom chtěli zopakovat měření tlaku krve a hladiny cukru v krvi. V listopadu opět sbírka oblečení pro diakonii Broumov. V prosinci kafejko s Mikulášem. A klub zralého stáří s Mikulášem. Každou středu od 9.30 hodin se schází klub zralého stáří a každý druhý čtvrtek v měsíci od 16 hodin klub kafejko. Každoroční setkání věrných čtenářů proběhlo v podvečerních hodinách ve čtvrtek 19. dubna. Hostem byla paní Dana Šimková s přednáškou na téma Titanic, pravda a mýty. Obecní knihovna tímto setkáním děkuje všem věrným čtenářům nad 70 let za jejich celoživotní přízeň a zájem o knihovnu. Setkání se uskutečnilo v zasedací místnosti obecního úřadu, kde zhlédli prezentaci knihovnických akcí za uplynulý rok.
Pak přivítali přednášející paní Danu Šimkovou, od které se dověděli příběh nejznámějšího zaoceánského parníku a jeho pasažérů. Zmíněné tématice se paní Šimková věnuje dlouhých 20 let. Tomu také odpovídala spousta zajímavostí o stavbě lodi a její plavbě. Hosté se zaujetím vyslechli životní příběhy některých cestujících a také tragický konec plavby. Součástí přednášky byly ukázky dobových fotografií, videí a srovnávací ukázky z filmu Jamesa Camerona Titanic. Pro věrné čtenáře bylo připraveno malé občerstvení a tematický dárek, který obdrželi na závěr celé akce. Tak, moji milí čtenáři, věrní čtenáři, já vás vítám na druhém ročníku setkání věrných čtenářů nad 70 let. Je to z toho důvodu, že by to chtěli být všichni, no? Ale já musím říct, že my jsme to museli limitovat, takže jsme dali horní hranici 70 let. A když jsem byla včera v Dolní Benešově a řekla jsem, že máme takovou akci pro vás, tak máme s Kravařema nejsilnější základnu nad 70 let, takže klobouk dolů, jo? A musím říct, že čtete velmi a často a z toho máme velkou radost. Co vás dneska čeká? Já vám tak jenom rychle ukážu, co se událo od loňského roku u nás v knihovně, protože nejenže půjčujeme knihy, ale děláme i vzdělávací akce. Takže, jak říká můj muž, šíříme lehkou osvětu. Jestli to má význam nebo nemá, to už nechám na vás. No a potom, teď přidám na chvíličku slovo panu místostarostovi, protože jsem šťastná, že přišel. Bez podpory a financování obecního úřadu bychom prostě nefungovali. Já jsem rád, že jsem dostal pozvání od Olek tady z knihovny, jsou šikovné ty naše holky, starají se, jak už řekla, nová knihovna se chystá, bude to bezbariérové pro vás, tak věřím, že to zas pomůže trochu, jsem rád, že čtete, fakt, že čtete a asi i nutíte, nebo nutíte, ale že ty, vím to potom mámi, že tam ty vnoučata, že jim čte a tak dále, tak jsem rád, že v té dnešní době těch počítačů a toho, že i to funguje tak, jak to funguje. Tak já vám přeju, nebudu to zdržovat, protože máme školskou radu ještě takhle tím dál, tak vám přeju, ať se vám to líbí, paní, ať se to taky líbí a věřím, že to není poslední setkání, tak jak to holky mají tady na myšlení. Tak přátelé, já vás všichni vítám na palubě Titaniku, mé jméno je Dana Šimková a bezmála tady bez dvou, tří týdnů, 3. května to bude krásných 20 let, když se tomu Titaniku věnuju. To jsem byla hodně malá, když jsem tomu naprosto propadla. Trochu vyšší. Jenom tady v sedmé. No, v sedmé jsem byla, v osmé. Ale začala jsem sbírat knížky o Titaniku, protože mě velmi zaujal, jako to malé dítě, právě ten slavný film s tím Capriem, ten Cameronův. A mě to zajímalo tak, že ten den, když jsme tam šli se školou, tak jsme šli ráno 10 dopoledne po děti. No a večer šli do rodiče, tak jsem šla ještě po druhý, takže to jsem viděla dvakrát a já jsem říkala, já tomu filmu prostě nevěřím, takhle to určitě nebylo. Já chci vědět, jak to bylo doopravdy. Členové místního Pony klubu se zúčastnili prvního kola Pony Games Cupu, které se konalo v Našiměřicích u Znojma. V sobotu se konal společný trénink pod vedením paní Alžběty Maškové, kde jezdci zkoušeli všelijaké kombinace většiny her. Našim jezdcům tento trénink umožnil přezkoušet si hry a poníkům seznámit se s prostředím. Samotný turnaj začal v neděli v 10 hodin a to v kategorii přípravka U10, které se zúčastnila i Tereza Lampartová na Mersince v týmu se dvěma jezdkyněmi z JK Trojanovice. Tyto dívky vybojovaly úžasné první místo. Dále následovaly kategorie U12, týmy i dvojice. Poté se konal turnaj U14 dvojic, kterého se zúčastnili Nikola Skrochová na Floriánkovi a Kateřina Kamrádova na Mersince. Rovněž v této kategorii jsme obsadili nádherné první místo. Nakonec se všechny tři jezdkyně s jednou jezdkyní z JK Trojanovice zúčastnili turnaje U14 týmy, kde obsadili krásné 3. místo. Turnaj byl zakončen kategoriemi U18 dvojice a U18 týmy. Naši jezdci se těchto kategorií nezúčastnili. Z Našiměřic si jezdci Pony klubu Kobeřice tedy odvezli krásné 1. třetí a 2. první místa. Začátek Pony Games Cupu určitě předčil naše očekávání
a jsme rádi, že vstup do sezóny 2018 se velmi vydařil. Ve dnech 12. až 14. dubna probíhala v naší obci sbírka použitého ošacení a ostatního spotřebního materiálu pro diakonii Broumov. Toto občanské sdružení je neziskovou organizací, která poskytuje sociální služby pro občany z okraje společnosti. Slezský svaz invalidů proto každoročně pořádá jarní a podzimní sbírku oblečení, prostěradel, textilií, domácích potřeb, obuvi a hraček, které jsou v dobrém stavu a mohou dále sloužit těm nejpotřebnějším. Díky ochotě a spolupráci nejen kobeřických občanů, kteří zboží přinášejí během uvedených 3 dnů v zabalených pytlích a krabicích, mohou pracovníci diakonie Broumov doporučené věci přerozdělit. Po převozu do centrály se dále předávají například azylovým domům, sociálním organizacím nebo jednotlivcům. Poděkování patří nejen organizátorům akce, ale také všem, kteří se do této sbírky jakýmkoliv způsobem zapojili. A to již byla poslední zpráva těchto kobeřických minut. Já vám všem za celý kolektiv, který tento pořad pro vás připravuje, děkuji za pozornost a těším se na vás opět. Naschledanou příště.